Chili Cooper, startovní číslo 364. My ještě chvíličku počkáme, protože porota před vámi měla disciplínu. Bude přece jenom určit první až sedmé pořadí. Nebude úplně tak jednoduché, dokonce osmé, takže pozor. Disciplíně předtím to měli 1 až 8, já se obolám. Paní vedoucí se uvidí, ta Hníková mi dá asi pokyn, že jsme ready. Já si myslím, že Mečici jsou nastartovaní a připravení. A my můžeme jít, takže ještě jednou, Mečici, máte tady fanoušky? Kde jste? Kde vidím vás?